Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Tereza Janečková a Petr Kukla. Tereza Janečková a Petr Kukla spolu spolupracují. Tereza Janečková je autorkou. Ano, designérka. Designérka pojízdného kurníku, který si vlastně nechal udělat, protože, řekl bych až vášnivě, chová slepice. A Petr Kukla to vylepšil ještě potom. Vy jste to nějak realizoval nebo pomáhal realizaci a ještě máte ten svůj projekt, ty budky na špačky, ale myšleno na vajgly. Přesně tak. Jo. No, a vy jste ale vášnivá chovatelka slepic, jsem koukal, to je jako vaše všechno. Já tuhle nemoc mám taky v rodině tamhle, ale já to třeba vůbec nemám. Já nemám rád peří, mě to nedělá dobře. Ale proč jste si udělala pojízdnej ten kurník? Tak můj výstavní chov přepadla kuna. Sedm krásných paduánek v noci zardousila a sežrala. Paduánky jsou slepice? Ano, to jsou výstavní slepice. A vzhledem... Výstavní, oni mají jako výstavy? Slepice? No, slepice se chovají i pro výstavy. Aha. Protože to je vlastně původem pták. To věřím. Takže vlastně... Původně to mohlo být něco docela dobrýho, ale... Takže původně tento pták má vlastně kořeny ve výstavnictví. Takže tento pták se chová i výstavně, protože je to vlastně krásný zvíře. Nicméně já tyto krásné ptáky taky chovám. Ano. A jsou to různé druhy. No, a počkejte ještě. Vy je chováte tak, že tam, co bydlíte, je máte, nebo někam jezdíte za nima? Nebo... Tak, já vlastně mám v té lokalitě, kde bydlím. Mají tam svobodný chov, kde se pohybují svobodně na zahradě, proto i tak vypadají. Jsou trošku zadělaný někdy. A snášej vajíčka? Snášej vajíčka a právě mám různý jako chovný druhy. To znamená, že mám tradiční chov z roku 1927 a potom mám chovy, které jsou výstavní. A jak víte, že jsou z roku 1927? Protože jsem je obnovovala po svý prababičce, která tam má i starý kurník na té naší zahrádce. A vlastně v tomhletom starém kurníku mám i ten starý chov. Tak můžeme si k tomu kurníku i trošku si ho vysvětlit. Můžu taky? Já teda, no bodeď. Ale vy jste ho ukazovala na design bloku, nebo kde jsem koukal, že jo? Tak na design bloku jsme se vlastně s Petrem spojili. Ano. Protože pardon, já jsem měla takovou... Pardon, kolegyně Matásková vevnitř. Ne, ne. Dost... Je tam jenom slepice. To jsem ani neviděl. Tak tady je... Tak ale pojďte z druhé strany. Aha. Ne, tak počkejte, tak tohle je takový jako... To je obejvák. Jo, tady je slepice. To je ložnice. Jo, ta je divná, ale... Můžete ji vyndat na chvilku? No jasně. Já nerad na peří sahám. Ona vypadá jako chochola už trošku. To je chocholaté plemeno. No to je vidět, no. A vlastně chocholatá plemena jsou paduánky, holanděnky a hedvábničky. Jo. Ale i některý jiný. Má oči. A to je Karl. Karl. No ale vy říkáte všem Coco Karl, jsem koukal. No jasně. Jo. A to má taky příběh. Já vím, to je Coco Chanel a Karl Lagerfeld. Jsi skvělej. Ale tohle vypadá tak jako, že to snáší vejce taky? Tak to jste kohout. Tohle je kohout, no. Mě byla divná, no. Je to skvělej pták. Ale nebojí se, že ne? No je ochočenej. Ochočenej. Dobře, tak a máme tam ještě nějakou jinou slepici? Tak ještě tam má svoji slepičku. Karle, běž. Koko, Karl. Ona je zalezla. No a tady to mají teda jako hlavní... Tady máme slepičku. To vypadá... No, to ne, ona je tam... v druhé ložnici. Tohle to mají jako teda hlavní místnost. To je hlavní místnost. Jsou tady zásobní moduly. To je slepice. Tohle slepice, to poznám podle hlasu. Má takový vyšší hlásek. Jako bych jí slyšel někde, viď? A ona snáší vejce tahle. To snáší vejce, ale ne tak, jak bych to řekla. Ale nedělá pravý slepičí zvuk, ona
dělá vlastně takový, tak, no, je jiný, taková jemnější. Takový mručivý. Jako. Ona je šlechtična. Jo, takhle. Právě. Jak se jí to stalo? No, protože se chovala už vlastně takovým, bych řekla, 14. století, kdy veřejně byla známější, tato ta chocholatá plemena. Protože král Slunce stavěl designový kurníky v Louvru ve svých zahradách. A tyhle vejce jsou od koho? Ty jsou nejlepší. A ty jsou Coco Carl. Coco Carl, ty jsou od vás. Ale od který stopice to nevíte. Takže, už. Tady to je Isa Brown. Tady tohleto víc kropenatý, to jsou orlovky, orlí plemeno, který vlastně choval i Hitler. Jo, no, to nepotřebuju, no. Teda, no. A tady tyhle ty jsou právě od paduánek. No a jak se liší chuťově? Takže, tady tohleto plemena, jako Isa Brown a orlí, jsou více mastnější. Aha. Mají větší procento tuku. Aha. A tady ty plemena, takový od těch je lehčích plemen, tak ty jsou vlastně víc jakoby s nízkým obsahem tuku a více proteinu. Mm-hmm. Ale všechny ty vajíčka hlavně mají takovou tu vůni proteinu a té zahrady. A to, no, je něco... To je, no, to je dobrota. A vy si dáte ráno vajíčka teda? Ano, ale nejlépe syrový, když se seberu z toho kurníku. Vy dáváte syrový? No, protože ráda sportuju. Teď jste slyšela, že je to nezdravý. No, ale... Tak tohle jsou vlastní vaše vajíčka. A kolik vy máte slepic dohromady? Asi 50 už. 50. Mm. No a sem se vejde kolik? No tak ideální stav je vlastně 6 až 10 slepic, ale 6 slepic, ano, s kohoutem, tak má asi ideální stav pro čtyřčlennou rodinu. 6 slepic a kohout. 24 vajec vlastně za týden, což je prostě pro čtyřčlennou rodinu krásný příjem kvalitní potraviny. No dobře, a teďko, tady teda by jich mohlo být 6, jo? Ano, 6, 7, ale vyšlo by se i 10. Kolik to váží? To má 200 kilo hrubě. 200 kilo. Mm. 4 chlapy do teplejch. Ale já jsem to odvezla. Jako sama? No, taky jsem to zkoušela. No a tak prosím vás, vy vlastně jste udělali takový prototyp, čili to bude možný, to se bude vyrábět? Tak to je první výstavní kus, první unikátní. Výstavní. Unikátní, no, ano, tak jasný. To je jasný, to je jaksi neprodejný, ale vy máte to v plánu, jako, že by se to vyrábělo? Se na tom dělá, no. Na tom pracujeme, ale je to takový proces, který musí zohlednit mnoho věcí, aby to byl kurník opravdu 20. několikátého století. Proč? Protože... Takhle už je to dobrý, ne? Já si myslím, že stále je pořád co vylepšovat. Jo. Mm. No ne, ale tak ono by se to dalo použít i na jiný zvíře, ne? To je dobrý nápad. To vás nenapadlo do teďka? Takže já bych byl podílníček. Co byste tam zavřel? No, to je třeba králíka, ale... Králíka? Tady bychom mohli dát dvě králičárny klidně. To je krásný nápad. No. A tady taky ještě zvažte, tady by mohl být takovej kukr, okýnko jako z plexiska nebo... Špehování. Zvíc. No. No a taky děti, ahoj a tak, že? A děti mají hodně rádi ten kurník. No ne, tak on je pozoruhodný. Je pravda, že to mě nikdy nenapadlo, že kurník se může taky rozvíjet. Mně taky ne. Až no, tak... při tým příběhu. Až po té kůně hlavně. No jasně, jo. Za všechno může ona. A kolik vám jich vyvraždila? 7 krásných paduánek. Aha. Nejdřív je zardousila a potom sežrala. Ale já kůru obdivuju trošku. A proč? To dobrá šelma. Jsou lidi bezradný. Já jí taky měl. Bezradný. Nic neplatí. Kůna je hvězda. Alpína domově. No, a když ji vyženete, tak máte do vedlejšího baráku, nejdál. A ještě je chráněná, že jo? Se nic nesmí. Všichni to tajně dělají, stejně to nezabere. A žerou ty auta, víte to? Hmm, kabely. Kabely. To je pravda, to je geniální. Kůna jako jde s dobou. Máte autáky, haňa, haňa, haňa. A ráno nevyjedou a kůna se chechtá, čau. Ne, tak prosím, pojďte se posadit. Tak děkujeme za představení. A ale to jste ještě neskoušeli, kdyby se tam kuna chtěla dostat? Tak kuna se tam nedostane díky těm zásuvným modulům. Jako, ano. Že to je všechno. Že to všechno zabezpečené. A ty slepice to přežijou, když je na večer také zašperujete? Oni mají vlastní větrací okýnko, který se dá jako na větračku a kam tam kuna nevleze. Už slyším, jak se směje a říká, dobře, jak mi to tamhle postav. A já se mrknu kury dovnitř. A to je strašný pohled, když přijdete pak, čeho? Po kuně. Tam jenom peří. To se bude inspirovat k něčemu dalšímu.
Už nebude. Že kuna je opravdu dobrá. Tereza Janečková, Petr Kukla. A teďko poprosím. Mira Šbirku, aby společně s Katarínou Knechtovou nám zaspívali a já se s vámi zatím rozloučím, to je pro dnešek všechno, těším se s vámi i s vámi, moji milí hosté, zase někdy na shledanou, buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Miro. Katarína. Som kráčal v daždi sám, tam za mnou len smutky prítmý brám. Dnes to viem, láska má len smutných víťazov. Nad hlavou tie prázdne sú. Tak málo v nás vedia. Žil každý ten svoj príbeh strácania a rán. On bez nej, ona tiež. Je to v nás, je to preč. Tak zhorí školstvou neprešli. Naše horké čau. Čas prešiel, dnes máme len pár správ. Šťastná se a svoj krásny život vraj tiež máš. Už cudzí a predsa stále nie. Vzal to dávno slúbené. Stále viac sa mi niekde v diaľke lepší zdáš. On bez nej, ona tiež. Je to v nás, veď to vieš. Tak zvolím. Ghost.